Tem něco ještě si koupit? Co? Já jsem rád, že jste takový skromný. Jako vážný. Jasně. Hlavně ty vaše. Zajímavý, že tady i ten bordel vypadá tak nějak estetický. Protože to jsou hezký věci, no. Ty lidi jsou krásný a... Třeba jak jsme byli v té vesnici, co? Ano. No, jak to mě to potom něco, jak jsme viděli prostě rezavý auto, takovýhle věc, a pořád to vypadalo prostě pěkně. Jo. No, ale to bylo fakt dobře. Asi nejlepší místo, který jsme všichni. Jo. V Bodnici. No. Mazlili si tam statáku v Kočky, jako v jediném městě. Aha. A ještě jsme tam našli zátoku skoro bez lidí a byla tam procházka kolem toho, jakoby. Jo, a to jste šli docela daleko teda tam? No, našli, ono to tím městem bylo to zlej kousek. Aha, jo, že se to tady napíšlo. 15 minut, tak jsme to... Tahle marina je opravdu veliká. Jsou to jenom rekreační lidi. No většinou, ale taky pracovní, to vidíš. Tady má policie, prostě lidi a rybáři. Ale právě těch rybářských. Ale 99% rekreační, no. Tady má asi nějaký... Nebo chudí Angličani. Angličani nejsou zjistý. Němci jsou bohatší, jo? Myslím, že jo. Měli víc bohatých Němců, než bohatých Angličanů. Jo. Nejbohatší Angličan je Abramovič. Teď teda je Rus.
větší jak byč, ale takový ten, který vlastně to je větší bojku světa. Největší co? Já jsem bojku. Bojku světa? Banku. Banku, aha. A děti to už po generace. Aha. Tak to mi řekni, který to je, a já ti řeknu, že to vím. Ne, určitě to bude strašně známý jméno. Ani ne, ale uvědňuje věci. Tak to musíme říct Robertovi hlavně. Kluci to s ní vidí. Proč? No jasně. Říkal... Židovská rodina. No. Ne, tak to jsou jakoby francouzský a německý. Ještě další autobusy, další jachta.